A poslední věc, která mě tedy ale neuvěřitelně vytočila. Vy jste tady, prostřednictvím paní předsedající, reaguji na pana Okamuru, vy jste tady obvinil vládu, že nás chce zatáhnout do války. To je naprosto neuvěřitelný, nepřijatelný, odporný. Všichni ty lidi, jak tady jsou, vládní koalice, myslím si, že koalice, opozice, pokud chceme udělat něco dobrého pro tuto zemi, tak bychom si v takto zásadních věcech, kde pracujeme pro celý český národ, opravdu bychom měli táhnout za jeden pro vás. A já se ptám, já to považuji, toto obvinění, já považuji za hanebnost. A ptám se, komu to slouží? Komu to slouží, že někdo hází vinu za připravovanou agresi jiného autoritářského státu, že ji hází na svoji zemi, na svoji vládu. Opravdu, pane Okamuro, vy jste se teď dopracoval do role užitečného pomocníka agresoru, a je to právě ta vaše rétorika, která naopak prohlubuje to napětí, prohlubuje nedůvěru a zhoršuje schopnost naší země jednotně obstát proti tomu tlaku, který tady je. Takže já vás žádám, abyste takovýmto hanebným způsobem vládu a kohokoliv jiného v této poslanecké sněmovně, abyste nikoho neobviňoval z toho, že chce tuto zemi vtáhnout do války. To je naprosto nepřijatelné. Děkuji za pozornost.